To ten je veliký. To je největší orel na světě. Největší orel na světě? Mega. A je těžký? Kolik myslíte, že má kilo? Tak 20. 6. 6? 20, ježiš, to asi ne úplně. Boom. Tady asi, jak tady bylo to tornádo, tak tady měla být nějaká asi budova čínská nebo něco. Tohle měla být čínská část. Jo, měla tam být, nevím, Luky se představila, že tam budou pandy, jo, jako Čína. Co? To není pravda. Ale je tady tohle a to ještě na křivo, protože asi kvůli tady, tornádo. Jak tady bylo to tornádo na tady těch obcích a takhle, tak prý to je docela ten zámek poškodil, ale snad už je to v pohodě, takže. To je to už dobrý. Ferkovat? Ferkovi. Studna. Jak jsme se dívali tou dírou, tak teď jsme zjistili, co tam je tam nějaká studna. Pán v horní části je svatý Hubert, patron lovu a lovců, který bývá často vyobrazen s jeho atributem, jelenem s křížem mezi paroží. Můžete prohlédnout kámen, z kterého byl Janův hrad postavený, jde o mušlový vápenec. Oblíkli a máme namířeno do nějaké kavárničky na zmrzku, já mám strašnou chuť na mojito, takže já jsem si dala takovejhle bodíčko a sukni k tomu. Obě věci jsou z About You, protože vím, že se budete ptát, takže tohle je můj outfit. A jdeme ještě na prohlídku tady tohohle zámku v Lednici. A já jsem vždycky jako malá neměla ráda prohlídky, ale teď mě to celkem zajímá, jak to tam vypadá a tak. A jsou tam nějaké tři okruhy, reprezentační sály, knížecí apartma a pak jsou tam muzeo dohromady s dětskými pokoji. A my půjdeme na ty reprezentační sály, takže vám pak dám vědět, jaké to tam bylo. We'll be right back.
jsme zpátky. A co bych vám řekla asi o té prohlídce? Někdo mi volá? Luky mi volá, jo, ona je totiž zase vevnitř. No? Aha, já jsem šla otevřít, ok, to jsem vám chtěla říct, že jsme byli na těch reprezentačních sálech, něco jsem vám tady dala, nějaké závěry, protože se tam točit mohlo, což jsem byla překvapená, protože většinou se na zámcích a hradech točit nesmí, ale tam se mohlo, takže jsem vám tam něco natočila, bylo to tam nádherný, Luky mu se nejvíc líbily nějaké takové schody zatočené, které jsem vám taky natáčela, a mně se nejvíc líbily ten červený a modrý pokoj, to jsem vám taky natočila. Takže to je jenom taková informace pro ty, kteří by sem chtěli třeba někdy zajít, tak to určitě doporučuji. Lednice je nádherná, máme tady dokonce i takový menší výhled na ní, mám od ní spoustu fotek, teďka jsme fotili, nebo včera jsme fotili nějaké fotky, samotná ta lednice je krásná, byli jsme v tom skleníku, fakt je to moc hezká dovolená, ale myslím si, že na týden 100% ne, protože tady jako moc není co dělat, my jsme tady na 3 noci, což si myslím, že tak akorát, takže ty 3 noci doporučuji. Oh shit. Doprčit. A mám to. Spadla mi krytka na kameru. To byla jenom taková informační ohledně té lednice, protože si myslím, že je dobré i o té lednici jako něco říct, když jsme tady, tak ať se taky něco dozvíte z toho vlogu a nejsou tady jenom takové straničky, které s Lukem tady děláme. To bych vám ukázat rozdíl mezi náma dvěma, jak to vypadá, když jdeme na snídaní, jo? Já mám kraťasy a... Ale já jsem oblečená jenom kvůli tomu vodu. Naše poslední snídaně. Vajíčko jako vždycky, melon jako vždycky. Takže dobrou chuť. A Luky se nemůže vytočit už? Let's go, můžem. Zavři to, ne? Šedevře. Já bych takhle otevřel právě. Já bych to zavřela. Poslední den, poslední 2 hodiny v lednici, takže... Bye. Jak to máš? Stíháme. Máme 10:30, za 2 hodiny nám jede bus. Stíháme. Za 30 minut jsme si ty knížecí apartma jsme si nakonec objednali. Já jsem si dala teďka párek v rohlíku a Lemču, Luky si dal marakuju a já jsem si dala mangovou. Takže snad to bude dobré. Doufám, že jo. A doufám, že ty knížecí apartma budou dobrý. Výraz, je to takzvaný hovník. Podle toho, že si na tom prostě hezky pohovíte. Tady kamna, všimněte si, že jsou bez dírek, tam se překládalo z druhé strany.
hezké, že? To tady měli. To se mi celkem líbí, jak mám vždycky naducený ty poštářky, co? Nebo víš? Mrkej na to. Ten lustr, to je pravá Čína. To je taky ten čínský vibe, ale... Já jsem na respirátor. Jo, já se nechám to jedno. Jo. Takže už tady stojíme na Podivíně, na železniční stanici. A všichni, já už jsem doma. Chtěla bych vám říct jenom pár story time. Stalo se nám toho opravdu hodně, ale byly to pak třeba jenom nějaký takový maličkosti, tak vám řeknu dohromady takové dvě story timey, které se nám tam staly a nějaké věci už jsem říkala i na Instastories, takže pokud mě chcete sledovat, můžete začít, jmenuji se tam amy.ward.youtube a stalo se teda, jedna z nich se stala včera, bylo to v 9 večer, kdy my jsme byli s Lukem u toho zámku a tam už nikdo nebyl, tak prostě jsme tam jako dělali blbosti a tak, Luke mi tam furt utíkal a teď přišel za náma nějaký starý pan, nějaký děda. Že se mnou potřebuje mluvit, že mi chci něco říct, ne? Tak si říkám, OK, tak prostě půjdu, ne? A Luky šel jako s náma a ten děda, že nechce, aby šel Luky s náma, že mi chce jako jenom mě něco říct. Tak mě jako odchytil, šli jsme trošku dál, bylo mi to takový jako divný. Luky tam chudák stál, jakože nevěděl, o co se jedná prostě. Ten pan mi řekl něco ve smyslu, že mám jakože ho obejmout, přitom ho dám na zadek, nebo je takové, že si to jako zaslouží, že mi utíká, říkám, jo, tak díky za radu. A pak nám ukazoval nějaký věci, tak si tam s náma, jako chvíli jsme si s ním povídali, pak jsme se teda rozloučili, on šel pryč, my jsme byli u té lednice, furt jsme tam nějak si jako povídali s Lukem a byli jsme tam. A pak jsme si říkali, že půjdeme do té naší restaurace se najíst, a jenom si dát nějaký zákusek, nějakou panakotu, kafe a tak. Takže jsme se tam šli sednout a teď tam vidíme toho pána, jak tam jí, tak jsme ho pozdravili, šli jsme se sednout jinam. A teď nám pan čišník donesl to jídlo a říká, jo, a už to máte zaplacené od pána. A my s Lukem. Co? Já jsem vůbec nechápala, co se stalo, jakože mně nedošlo, že to zaplatil tam ten pán. Já jsem tak jako přemýšlela, co se jedná prostě. Byli jsme zmatení. A pak za námi přišel ten starý pán, ten děda. Přišel za náma a řekl, užívejte života a odešel. Tak jsme mu hrozně poděkovali, že děkujeme, ale furt jsme nechápali, že prostě on nám zaplatil jakoby ty zákusky, co jsme si dali. A fakt prostě takhle jako mega hodný. A pak jsme si povídali s tím čišníkem. A ten čišník říkal, že kdyby věděl, že jako nás nezná, takže by ho to nenechal zaplatit, že jako ty lidi můžou mít jakýkoliv úmysl, jo. Pak jsem přemýšlela, jaký úmysl by ten děda mohl mít, my už jsme ho pak neviděli, tak to bylo takový jako divný. Ale prostě my jsme s Lukem přijeli do Brna a říkáme si, že úplně se cítíme tady v Brně jak cizí, protože my v té lednici už jsme znali skoro všechny. Čišníka, recepční, ty lidi kolem, byly tam pak takový ty lidi, který nosili různý orly, ptáky a tak, tak ty už jsme taky znali, ty už se nás furt usmívali. A prostě už jsme tak, přišlo nám, že jsme tam prostě tak zapadli a že tam jako patříme, no a v Brně jsme se pak cítili jako cizí, tak to bylo takový divný, prostě když jsme přijeli do Brna, chtělo se nám tam zase zpátky do té lednice. Ale bylo to moc hezké, moc jsem se to užila. A další storku, to jsem říkala už na Instagramu, takže tady to jenom zhrnu na YouTube. Chci vám říct, že ať si dáváte pozor na svoje věci, protože když my jsme jeli do té lednice, tak za náma přišla nějaká paní, byla fakt divná. Ani ne, že vypadala jak bezdomovkyně, ale byla prostě zvláštní, neměla žádnou tašku, nic. A furt na nás tak jako koukala ve vlaku. A tak my jsme si toho nějak nevšimali, koukali jsme se na seriál, pak za náma přišla a začala na nás mluvit německy. Jestli umíme německy, jako sprechen Deutsch se ptala, tak to jsem jako rozuměla, já se německy učím. Ale jako zeptali jsme se jí, jestli neumí mluvit anglicky, že s anglicky bychom se s ní dorozuměli mnohem líp než německy. Ona neuměla česky už vůbec, ne anglicky taky ne, takže ona prostě se snažila mluvit německy, nějaké slova anglicky a prostě bylo to divný, jo.
A řekla nám něco ve smyslu, že její taška je prostě pryč a že máma je jako taky pryč a že si potřebuje zavolat. A prostě my jsme se jako tak koukali a jako nechtěli jsme jí dávat ten mobil, protože byla fakt divná a šlo vidět, že prostě, nevím, byla divná. Takže jsme jí řekli, že se omlouváme, že jí nerozumíme, tak ať jako zkusí někoho jiného. No a pak jsme zjistili, že šlo o jednoduchou krádež, že kdyby jsme jí ten mobil dali, tak by s ním utekla. Protože my jsme zrovna stáli na výluce, byla výluka, takže jsme stáli, otevřené dveře z vlaku byly a my jsme seděli u těch otevřených dveří, takže ona by si šla jakoby zavolat a utekla z vlaku. Prostě jednoduchý. No, zjistili jsme to tak, že pak se tam bavila prostě s nějakým borcem, smála se tam, cigaretu měla v puse a byla vysmátá, jo. A tak, no. A pak, když jsme přestupovali, vlastně, jak jsme vám říkali, že jsme museli přestupovat z vlaku na bus v těch Hrušovanech, tak ona tím busem ani nejela a šla a jela zpátky do Brna. Takže vlastně vůbec nepotřebovala někam jet, jenom nám chtěla ukradnout mobil. A když jsem se o tom bavila na stories, tak jste mi psali hrozně moc z vás mi psalo, že se vám stalo úplně to stejné a že dokonce někomu ten mobil i ukradli, že se vám stalo to samý, tak prosím, dávejte se na tohle hlavně pozor. Stalo se nám toho strašně moc, třeba, že jsme byli, to se vlastně stalo dneska, že jsme byli na tom parku v rohlíku a na té limči, odešli jsme a Luky si pak vzpomněl, že jsme to zapomněli zaplatit. My jsme prostě to tam nechali a odešli jsme a nezaplatili jsme to a my jsme na to úplně zapomněli. Takže jsme tam běželi a ten pár už byl jako naštvaný, že prostě nemá ty svoje peníze, tak jsme mu řekli, že se hrozně omlouváme, že jsme prostě zapomněli zaplatit, tak bylo to 138 korun, jo. Ale stejně zaplatili jsme to a naštěstí to. Takže jenom takové jako i menší storky se nám tam staly. Ale, takže tak, fakt se nám tam stalo dost věcí. To je teda konec dnešního videa, já moc doufám, že se vám vlog líbil. Budu moc ráda, když mě podpoříte lajkem, budu moc ráda za odběr a follow na mém Instagramu. Mějte se krásně a uvidíme se zase u dalšího videa. Ahoj!